Já teda pokračuju v dobrodružství. Vylodil jsem se někde na nějakém pobřeží. Vůbec nevím, kde jsem. Předpokládám, že se to bude rozvíjet nahoru i dolů, ten ostrov. Musím si tam doplnit tady tu objevenou. Čekat jednička. Oblast, to je jediná věc, nebo jediný místo, kam já můžu jít. To je tam. A ještě bych mohl prozkoumat tady ty dvě věci, chci to vůbec dělat. Teď nevím, jestli jsem to dělal minule. Já jsem totiž to, co bylo v minulosti, zase rozstřídil do krabic. Ono se to má dělat přibližně každý 2 hodiny. Respektive takhle, doporučuju každý 2 hodiny tu hru uložit. A když se hra uloží, tak se právě potom, když se znova rozbaluje, všechno, co je v minulosti, rozstřídí zase zpátky. A je to hlavně kvůli tomu, že když se třeba lovějí zvířata, což jsem ještě nedělal, tak já je všechny vylovím a pak už tam žádný nejsou. Tak proto, aby když to člověk hraje díl, aby zase mohl něco nového vylovit, aby se ty kořisti tam zase vrátily. Takže, co já můžu dělat? Já se můžu tady porozhlídnout někam k vodě. Tady se taky můžu kouknout, jaký je rozdíl mezi... Má vůbec smysl to hledat? Nemá smysl. Rozdíl mezi vokem a támhletím tou mapou. Já se ještě podívám, abych věděl, abych si připomenul, co tady máme. Takže máme tady mapku. Podle té mapky zatím vůbec nevím, kde jsem. Předpokládám, že budu někde tady. Možná. Nebo budu úplně někde jinde. Tak v ruce můžu mít 5 skillů plus 1. Frankenstein mi dává 1 navíc. Já mám 2, 3, 4, 6, takže mám maximum. 4 věci, mám 2 věci a maximálně můžou být 4x vylepšený. Nebo jo, můžou mít 4 karty. Takže to všechno je v pohodě. Tady mám něco, co nevím, co je. Nějaká historie kontinentu 2 ze 4. Tady mám potom želvy. Želví přítel jsem. Mají mě rádi, tady zrovna želva je. Takže tam, kde želva je, tak já můžu použít plavání, ale tady žádný plavání není, takže já stejně budu muset jít jenom sem. A automaticky bych dostal 4 úspěchy. No a to je všechno, pak už tady mám jenom nějaké zkušenosti. Tak to je dobrý. No. Takže já to prozkoumám. 127, tohle nestojí žádný čas nebo život. To bude asi čas, bych tomu říkal. A je to teda 127. 125. 7. Tak. Prozkoumávám oceán, jenom očima, ale a zatřesu hlavou. Není tam žádná země na obzoru. Ve skutečnosti jedinou věc, kterou můžu vidět, je pohybující se voda. Je pohybující se želva ve vodě. To je tato, která pluje někam. No a co to je? Nějaký komplikovaný teda. Jsem myslel, že se jenom podívám a nic se nebude dít. No se evidentně něco děje. Takže ta voda je studená a obloha na severu vypadá, že se zvyšuje. Nevím, co je to menacing. Možná oblaka, nevím. Oni si myslí, že já chci plavat pryč. Já jsem se jenom tam díval. Plavání pryč vypadá méně realisticky. No to je jasný, já tam nebudu plavat. Ale můžu. Tady je plavání, že bych mohl, kdybych chtěl. Pomůže mi k tomu raft. Ale to já nechci. Takže já to ani nebudu vůbec řešit, protože já plavat pryč nechci. Já jsem rád, že jsem sem doplaval. Takže jenom jsem se tam podíval, co tam je a jak jsem před chvílí říkal, že tady nemůžu nic jiného dělat, tak teď už můžu. Teď už můžu zase odplavat pryč. No potom se teda ještě podívám tady. To už ale stojí 1 kartu. Nepotřebuje to žádný úspěch. No tak já musím prozkoumat všechno. Minule, když jsem to totiž hrál poprvé úplně,
tak jsem úplně všechno neprozkoumával, aby mi to nežralo ty karty, ten akční balíček. Ale právě kvůli tomu, mám takový dojem, že kvůli tomu jsem to nedohrál. Tak co tady máme? Máme tady nějaký vzpomínky. Můžu si vybrat, když budu myslet. Já si asi vezmu tu kartu, abych občas přečet, co to opravdu znamenají ty znaky. Jak říkám, ono to není důležitý, že ta hlava s tím mozkem. Prostě je to nějaká akce, kterou musím udělat, musím za to zaplatit nějaký karty a nějaký úspěchy k tomu musím mít. Ale je zajímavý, když už se to nějak jmenuje, tak vědět, jak, co to přesně je. Takže hlava, to myšlení je myšlení, jasně. A ještě když jsem tady dělal tamhle tu mapu, to je porozhlídnout se, nebo prozkoumat, a oko. Oko je teda rozdíl od prozkoumání, to jsem zvědavý, jaký. No taky. Prozkoumat. Porozhlídnout nebo prozkoumat. No. Tohle je porozhlídnutí, tohle je prozkoumání. Tak, to je jenom taková zajímavost. No. Takže já, když to provedu, tak si můžu vzít jednu skill kartu z odhazovacího balíčku a přidat ji do své ruky. Já to dělat nebudu. Předpokládám, že z minula, ani jsem si to tady nezrevidoval, tady mám nějaký lano, který můžu vyrobit, pochodeň můžu vyrobit, tak tady mám taky nějaké myšlení, ale to už není zadarmo. To mi dá, když tak, expy. Tady můžu povolat to moje monstrum, co tady se mnou chodí a může mi pomoct s něčím. Tady mám zase během akce, můžu tuhle kartu zahodit. Ušetří mi to dvě karty a nebo přidá sedmičky jako úspěchy. No a tohle to mi funguje furt, dokud to mám v ruce. Na kraftění mám slevu jednu kartu, anebo na myšlení mám automaticky jeden úspěch. Potom tady mám dvě špatné věci, jsem unavený. To bych si musel odpočinout, to tady zatím nikdy není. Ale nestojí to žádnou kartu, ale potřebuji dva úspěchy, pak se toho můžu zbavit. A tohle bych se zbavil, kdybych šel plavat, jenže já tamhle plavat nechci, to ne. To radši budu bloody. Zakrvácený. Abych se umyl od vody asi. A když pojedu na raftu, tak se moc neumyju, vlastně se toho zbavím. No nic. A teďka koukám, tady to mi taky pomáhá. Ten raft v tom, to bych mohl potom někdy využít, až tady ta akce bude. No. Takže já jsem provedl to porozhlídnutí se a to je 278. To je někde až tady. 278. Jo, to koukám zase na tu vodu, ale jinam. Voda vypadá být 50 jardů od pobřeží. Vypadá být vadeable. Zase nevím, v životě jsem tohle slovo neslyšel. Já jsem přemýšlel, jestli bych si k tomu neměl otevřít slovník, ale to bych zase furt jenom psal něco do slovníku, takže to budu muset přežít takhle. Je tam hodně ryb a že bych mohl možná nějak uchytit. No jo, a rovnou můžu lovit. To se mi možná bude hodit. Ale kolik já mám? Protože to mi přidává, nebo může přidat, přehodit ty karty z odhazovacího balíčku do akčního a tím se vlastně udržuju naživu. Takže to já asi využiju. Tak co já tady, já můžu rybařit. Já jsem ještě nikdy nerybařil. A rybaření, to mi tady asi nic nepomůže, jak to koukám. Ne. To stojí tři karty. Musím mít dva úspěchy. A podle toho, kolik budu mít úspěchů, tak tolikrát si vemu kartu 200. Jenže já jsem bloody. A když jsem bloody, tak musím zahodit jednu kartu, která není predátor, a to jsou většinou ty, který dávají hodně jídla.
Takže, no, zase naschvál se mi ty karty jdou tam, kde nemám místo vždycky. No, tak ten balíček není potřeba úplně, aby byl vidět. A nebo kdybych to dal nějak takhle, to se možná vešlo, tady už nic nebude. No, to by mohlo fungovat takhle. Tak. No, já jsem myslel zase, když začínám hrát, že rovnou se pustím sem a tady budu prozkoumávat. Ale já mám málo života, už mám méně než půlku, potřeboval bych tamhle něco vylovit. Nemůžu ale si zvýšit počet karet, kterých si vemu. Si můžu vzít maximálně 3 karty. Nemůžu víc. Takže to bych měl teoreticky 2 úspěchy. Takže bych si vzal 2 karty. Nějaký 2 věci bych vylovil. Teď je otázka. Mám jít lovit? A nebo jít radši dál a případně tam někde najít něco? Jenže já se potřebuji zbavit toho blady. Jinak toho moc nenalovím. No já nakonec budu muset jít tady. Co se mi tady stane, když já půjdu plavat a nepovede se mi to? Když se mi to nepovede, tak se stane tohleto. Protože já nechci, aby se mi to povedlo. Kdybych náhodou odplaval. Vzal bych si jednu kartu, to znamená, že bych to rozhodně nezvládl. A pak by se mi stalo tohle. A jenom abych skočil do vody a umyl se, abych nebyl zakrvácený. Ta intenzita nebo síla větru mě asi odfoukla zpátky, do ksichtu mi to nastříkalo vodu. Sotva můžu něco vidět a Southward. Něco a odže mě to podél útesu. Každý hráč nebo každá postava si veme 102. Teď nevím, co je 102, to bude asi něco tohle blbýho, abych se toho nezbavil a neměl to zase zpátky náhodou. To bych se vlastně mohl podívat. To je 105, to bude něco jiného. Vrať všechny karty. Aha, sakra. Takže to já nemůžu udělat do prčic. Takže když se mi to povede, tak já si to radši přečtu. Vezmu si 102. Jasně, pokud nemám to něco s klíčovým slovem craft. Ale já bych prostě se dostal pryč. Buď bych odplaval někam, anebo by mě to někam odfouklo. Já tam nemůžu do prčic. Tak co já teď můžu dělat? Minule jsem, jak jsem hrál poprvé, tak jsem na tom lovením totiž umřel. Protože já jsem měl málo karet, tak jsem si říkal, jo, je tady nějaká něco, co budu lovit. Tak jsem lovil, ale díky tomu, že jsem byl bladý, jak jsem musel zázovat ty dobrý kořisti. Musel jsem bojovat s nějakýma zvířatama, který mi pak nedali jídlo. A já jsem na tom vlastně umřel, protože jsem na tom vyplýtval zbytečně ten balík, tak aby se mi nestalo to podobný. Ale teďka v minulosti nic není, takže by tam mohlo být i něco dobrýho, já to zkusím. Takže po půl hodině jsem se rozhodl, že budu teda lovit. Můžu si vzít maximálně 3 karty a musí mít aspoň 2 a víc úspěchů. Nic mi v tom nepomůže. Takže já si vezmu 3 karty a doufám, že budu mít aspoň 2 úspěchy potřebu. Jestli nebudu mít 2 úspěchy, tak nic nechytím. Takže 1, 2, 3. Jo, dobrý. Takže tohle je kletba a tady mám 3 úspěchy, dokonce 4. A ještě jedno si z toho můžu vzít, tohle je zase to přemýšlení, to nechci. A tohle je, že můžu zahodit tenhle skill, nebo tuhle kartu a dostanu další úspěch. To se mi hodně líbí, takže já si to vyměním tady za to. Když zjistím, že mi někdy nevyjde úspěch. Takže já mám 3, 4 úspěchy. No, 2 až 4 úspěchy, škoda, že jsem jich neměl 5. To bych dostal 4 kořistě. Takhle dostanu jenom 2 dvoustovky. Takže 2 dvoustovky.
Jedna, dva. Tak co pak to je? Ježíš Maria, já jsem vylovil medvěda. A nic. Jak můžu vylovit medvěda, pro boha? Ne. A ještě s ním musím bojovat. No. Tak první lovení dopadlo tak, že jsem tam nic nenašel. Tím mě to přestalo bavit. Prázdná voda. A druhá věc je medvěd. Jaký nesmysl, ne? Nemůžu vylovit medvěda. Naštvaný medvěd na mě chce útočit. Mám něco, čím se můžu bránit. Meč tady, jo, naštěstí, jo, takže to mi trošku pomůže. Tady ta zobuda mi taky pomůže pomoct. Takže já bych ho mohl zabít. Ale ještě se tady něco píše. Mám otočit karty, pokud aspoň jeden hráč je bloody, což jsem. Musí zahodit jednu z těchto karet bez klíčového slova predátor. Což jsem stejně udělal, protože s ním musím bojovat, takže to ani jinak udělat nešlo. A vyberu si z těch zbylých karet jednu, což je ta kořist, co jsem chytil. Tak, ostatní karty mám vrátit a tuhle tu mám nahradit za žlutou, takže já to nahradím. Teď už totiž to lovení nebude tak jednoduchý, takže 278 zlatý, potřebuji 278. 278 tady. Tak, žádný ryby tam nejsou. Abych je nalákal, musím vyvinout nějakou větší kreativitu. No a proto už to chce 5 karet a 4 úspěchy. To už dělat nebudu. Doufám, jestli mě to nenapadne zase. Teďka musím vyřešit tohle medvěda. No, co já s ním budu dělat? Takže já musím útočit. Musím si vzít 4 karty minimálně, ne, maximálně. Maximálně 4 karty a 8 úspěchů. On se zbláznil medvěd. No tak 8 úspěchů. Takže když použiju tady tu větev, tak budu mít 2 úspěchy, 3, 4, 5, 6. 6 úspěchů. Sedmičky mi budou dávat úspěchy. To by mi mohlo stačit. Potom už tady mi pomůže ještě tohleto monstrum. A když to použiju a mám monstrum, můžu aplikovat tenhle efekt, že si snížím 2 karty, ale nemůžu. Jo, snížit si je můžu, nemůžu si je vzít, jich vzít víc. To mi ale nedá žádný úspěch. No, nevadí. Takže to je 6 úspěchů, když použiju tohle. A potřebuji ještě 2. To bych měl dát. Já si vemu 3 karty teda. Použiju tohle, takže snížuju na 5. Vemu si 3 karty. Míň si jich vzít můžu, víc ne, když je to červený. A budu doufat, že je to dobrý, je to dobrý. Protože já mám jeden úspěch, sice, ale 7. A 7 mi dává 1, 2, 3, 4 úspěchy. Takže mám 4 za 7, 5, 6, 7, 8, 9 úspěchů, 10. 10 úspěchů, takže medvěda jsem sejmul. A když medvěda sejmu, tak si vemu 1 3 a 5 1. Ježišmarja. Takže po pořadě, všechno to musím vyřešit ještě. Takže 1 3. Doufám, že mi dá aspoň hodně masa nebo něco. 1 3, ale já potřebuju normální, tak. Jo, to je zase, to bude zkušenost, že ono, to, protože tady mi to píše zase o vzpomínkách, které se mi vybavily z minulé expedice.
že Viho, to je jméno, náš stopař, měl úžasnou schopnost vidět stopy na místech, které byly nedosažitelné. To mi k ničemu nepomůže, ale to je vždycky jenom taková, aby tam něco bylo. Takže to je trojka. To mi dalo jeden exp za celého medvěda. Jo. 5 jedniček. Dobré maso určitě. 5 jedniček, ne, jedna pětka. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A 105 ještě si vemu, to bude zase něco zlýho, ne? Teď se to přečuju, ještě dostanu něco zlýho. 105. No, že budu zase zakrvácený, já tu už jsem. Takže já si tam mám vyměnit, i když je to úplně stejný. Tak dobře. A tohle to zase vrátit, ale nemusím zahazovat karty. Takže 105 zase vrátím. Teď je právě zase ten moment, kdy bych ty 105 podle mě měl zamíchat. Abych si nebral pořád tu stejnou. Tak. Teď se podívám, co jsem z něj dostal, z medvěda. Jo, samý maso. To je dobře. A zkušenost. Takže já si nejdřív uložím zkušenost. Bych teda čekal, že dostanu víc za medvěda, ale dobře. Tak medvěda, to je už s ním všechno, takže medvěda můžu šoupnout do minulosti. Teďka musím pořešit tady to. Já můžu mít, já si teda dám jako třetí věc. Budu mít 4, protože je zkombinuju takhle. A ještě můžu jednu, můžu jít dát, to má food a stamina, klíčové slovo. To tady nikde jinde není, takže si tam ještě zvlášť. Tak a to stejně hnedka zase s ním, takže si to tady nebudu ani řešit. A ještě musím vyřešit tyhle karty, co jsem si vzal, jestli se mi nějaká nebude hodit místo tady těch. Tak, tady je zase nějaký přemýšlení, to nechci. Tady je nějaký bambus. To by se mi mohlo hodit, můžu s tím bojovat a léčit se. A tady je nějaká past na zvíře. To mi pomůže v lovu a v odpočinku, takže to bych asi když tak chtěl. Ale co bych tady teda zahodil? Já bych asi zahodil tady tu pochodeň. A když tak si to vyměním tady za tu past. Tak. Takže to mám konečně vyřešenýho medvěda. A teďka ještě začnu jíst teda. Takže za každý snězení jednoho. Ne, já nezačnu jíst, sakra. Protože musím si náhodně vzít 3 karty z odazovacího balíčku. Nebo 6, pokud mám oheň. A zamíchat je do akčního. Takže já potřebuji nejdřív vytvořit oheň, abych za každý jídlo měl 6 karet. To je dvojnásobek. To je zbytečný to jíst syrový. Takže já budu potřebovat vyrobit oheň. Oheň vyrobím, nevím jak. Koukám, že ho nevyrobím. Já nemám jak vyrobit oheň. Doufám, že to teda stihnu, než umřu. Dobře, tak tím se to vyřešilo. Při nejhorším to s ním syrový, no, ale ještě mám chvíli čas. Takže já se půjdu podívat sem. Co pak je tady? Weverfish. Co to je, sakra? No, každopádně schovává se to tam. A
viděl jsem to na poslední chvíli. To jsou nějaký bodáky. A ještě k tomu jedovatý. Na zemi. A já musím mít jeden úspěch, když to prozkoumám, abych na to nestoup. Aha. Ale můžu si vzít, kolik karet chci, takže já, jelikož jsem pojištěný tímhle, že budu mít vždycky úspěch, takže v nejhorším případě tohle použiju, tak já si vezmu jenom jednu kartu a budu doufat, že tam ten jeden úspěch je. Je tam. Takže jsem to splnil. A tohle mi dává oheň. Tak to si musím vzít. Za co to vyměním? Já to asi vyměním za tohle. Tohle mi jenom snižuje počet karet, který si musím líznout. Tak. A tohle jsem teda vyřešil a jako zázrakem jsem se těm ostnům vyhnul. Takže já tam dám 214. Nic zlýho se mi nestalo. Ježišmarja, jestli jsou sami stejný. Někdy je tam ta karta jednou, někdy je tam 20x. Přední hrana masivního kopce dolů ze severu vytváří koberec luxusního lesa. No. Kdyby to napsali normálně, tak hned vím. Takže tady začíná nějaká džungle, jak tak koukám. Je tam něco zajímavého? Vypadá to, nebo skrytýho nějaký číslo, vypadá, že ne. Ale mě to nevadí. Hlavně, že jdu ze sněhu pryč. Protože tady, když jsem na sněhu, tak mi to žere víc času. Tady mi to žere taky dvě karty. Tak tady je to na stejno zrovna. Se musím dát trojku. Tak to určitě povede dolů. No. No ne, určitě vede to dolů. Nahoru to nevede, já jsem to taky nevede. A dokonce tam nemám ani nic pro zkoumání, tam vůbec nic není. Nevadí, ale já teďka potřebuju vytvořit oheň. Takže vykraftit oheň. Na kraftění mám slevu 1, takže 0 karet, 1 úspěch. Dá mi tady něco úspěch na oheň, abych nemusel nic dělat. Nedá. Takže já stejně si budu muset vzít kartu. Nebo bych zaplatil tohle. Ale to je až ta akce. Já to musím nejdřív vykraftit. Abych to vykraftil, potřebuju dvě karty a dřevo mi dává slevu 2. Tady žádný dřevo není. Tady jsou kameny, tady je lano nebo liliana. Takže já slevu nemám. Takže já asi půjdu prozkoumávat dál. Protože tohleto můžu vyrobit kdykoliv později. Ještě to není úplně tak akutní. A kdybych měl slevu 2 karty, mohl bych to vykraftit zadarmo. No, kdyby tam bylo to dřevo. Aby mě to stálo 1 kartu, ale radši budu šetřit. Takže já se posouvám sem a musím zaplatit teda 2. Takže platím 2. Tak jedno z nich je kletba a druhý je myšlení, to nechci. Moment. Jednu kartu bych si mohl vzít. To já nepotřebuju. Ne. Takže to jsem přešel sem. No, tady nemůžu nic dělat jiného, než se podívat, co je tady dole. A hele, já jsem našel liánu. To je věc. Jenže už ji nemám kam dát. Takže našel jsem kus liány. To mi pomůže v kraftění, anebo mi pomůže v lezení, anebo v dělání něčeho. Jednorázově.
Takže to nevím. Já to budu muset někam dát. No, to nemá žádný klíčový slovo, takže to můžu dát kamkoliv. Ale nezvýší mi to ten počet použití. Tak já to dám asi, že bych to dal pod ten raft, dám to pod raft, nebo zkombinuju to. Tak, tohle se mi teda nezvedá. A je dobrý. No, teď koukám, že se mi vybíjí baterie tady na té detailní kameře. To nestíhá dobíjet ten adaptér. Takže za chvíli to bude bez detailů. No ale co já teďka? Já musím ještě tady to 264 nahradit. 250, 64. Tak dostal si se blízko hranice lesa, takže ještě to není džungle, kde můžeš slyšet všechny zvuky hmyzu a zvířat. No samozřejmě, že to jde všude tady dolů. Když udělám místo nahoru, jde to dolů. To už je klasika, takže já to posunu trošku vejš. Možná bych tady to plavání vpravo mohl úplně zahodit, protože tam rozhodně nepůjdu. Tak a tady jsou teda trojky. Jsem přeskočil úplně dvojky. Takže jedna je tady. Druhá a třetí. Zase tady nevidím nic extra. Ale tady je už listí a dřevo. To jsem přesně potřeboval. Takže já jdu sem. Musím zaplatit dva. Už se mi to krátí, ten život. Zase kletba. To je z bambusu udělaná zbraň. To se jde využít na lovení. Já to asi nebudu za nic vyměňovat. I když by se mi to líbilo, ale ne. Tak, to jsem se přesunul sem. A teďka, protože je tady dřevo, já budu kraftit. Sleva jedna na kartu, ale to nepotřebuji ani využít, protože dřevo mi dává slevu dvě, takže tohle to vyrábím zadarmo. Já to nemám ale kam dát. Do prčic. No. Má to klíčový slovo vigilance. To tady nikde nemám, takže když to dám semhle, tady ještě můžu dát jednu. Tak. Potom, když to použiju. Potom, když to použiju, tak tato se zahazuje. Ale myslím, že to nesníží právě tu výdržnost, protože se to zahodí. Aha. Takže já to udělám. Takže zadarmo to vyrábím. Potřebuju k tomu dvě karty a nula úspěchů. Slevu mám za dřevo dvě, takže 0-0. Kombinuju to tady s tím raftem. Tak, nezvyšuje se mi použitelnost. Ještě se podívám, ne, není tady nic dalšího. Ale to by tam, myslím, bylo napsáno, aby se to... Tady je to napsané, tady na té předchozí. Použití tohle se nesnižuje výdržnost té věci, takže použitím tohle se snižuje, což je škoda. Kdybych měl ještě jedno místo, tak bych to jenom samotný použil. Takže si to tady... zničím, ale to nevadí. Teďka já budu vyrábět ten oheň. Rovnou. Takže oheň, na to potřebuji jednu kartu, jeden úspěch. Oheň mi tady nic nedá. Tady to by mi pomohlo, to bych to musel vykraftit. Já nemám místo, já tamhle to jídlo mi zabírá hrozně moc. Musím to prostě... Vemu si jednu kartu, budu doufat, že je tam jeden úspěch.
a vytvářím oheň. Úspěch tam je. A zrovna tohle to chci. To je košík, který mi umožní míst další tři věci. To je super. Takže já jsem vyrobil oheň. Takže tady to si snižuju na 4. Ale už další oheň vyrobit nemůžu. Takže tohle zahazuju. A oheň je tohleto a ten jsem rozdělal tady. Tak. A teďka si můžu opíct to jídlo. Takže když já použiju tohle a mám oheň, tak si vemu 6 karet z odhazovacího balíčku a zamícháme zpátky sem. Takže to je 6, 12, 24, bude jich tam víc než 24? Asi jo. 24 a 6, 30. Takže 30 karet, mocať, náhodných. Já to udělám tak, že to zamíchám a pak si prostě vemu. No, zrovna kletba. A mě ty kletby zatím nevadějí, jenomže nedávají žádný úspěchy, to je jediná jejich nevýhoda. Takže 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, skoro všechny karty. Jedna tady zbyde. A tohle to všechno zamíchám do tohohle balíku. Tomu se ani nedá říkat míchání, když je to prakticky všechno nový. A jsem zase plný života. Sežral jsem celýho medvěda. Všechno můžu zahodit. A právě teď je vidět to. Tohle je obecně maso. To může vypadnout třeba ze zajíce nebo z čehokoliv. Teďka je to ale už minulostí a když bych já začal zase lovit, tak už se může stát, že tady to maso tam nebude. A já přesto, že úspěšně zabiju dalšího medvěda, tak už si nebudu moct vzít další maso a nebudu se moc vyléčit. Tak proto se tohleto vždycky míchá zase zpátky, nebo má míchat zpátky. Po těch 2 hodinách, respektive uložit hra. Ono taky, když se uloží hra, tak se zase vyhážou všechny ty objevené místa a musíte je objevovat znova. Takže pak potom se nedá lehce přesunovat z jednoho kusu ostrova na druhý, ale musíte tam zase pomalu dojít. Protože já teďka můžu zaplatit pohyb a jít až tam, kam mě to pustí. Nemusím o jedno pole. Tak, takže já si prohlídnu teďka tady to na kraji. Tady bude se něco speciálního. Podívám se, jestli mi ještě funguje baterie. Vypadá to, že jo. Nějak tak, sice už sotva to leze, ale dobrý. Takže co to je? Nějaká kočka divoká? Velká kočka podobná panterovi. S hrozivě dlouhýma drápama. Je asi na nějaký větvi od stromu a je připravena na mě skočit. Ach jo. Tak já ji musím s ní bojovat. Minimálně 2 karty a 6 úspěchů. Ježiši Maria. To je 2 karty, 6 úspěchů. Já tady můžu hodně bojovat, že jo? Můžu. To je dobrý, tady to mi dává 3, 4, 5 úspěchů a 7. Kdybych to použil a vzal si 1 kartu, tohle by mě mohlo zachránit, takže tak to udělám. Takže použiju tuhle věc. Vemu si jenom 1, doufám, že tam bude úspěch. Je tam. Je to zase přemýšlení, dávalo by mi to zkušenosti, takže to ani nechci, já to zahazuju. A to byly teda 3, 4, 5, 6 úspěchů. Dobrý, ani nemusím řešit 7, které tam stejně nebyly. Takže jsem jí zabil. Dostanu 1.
Mohlo by z ní padnout nějaký maso, ne? Taky, když už dostanu jedničku. No hele, maso. Tak dobrý. No, já jsem pořád u toho ohně. Tady jsou dvě karty, takže já ho teď jíst nebudu. Já se tam když tak vrátím. Uvidíme, než to tady prolezu. Jestli to tady bude slepý, tak by mohla být voda. Uvidíme. Takže 271 jde sem. 271. 271. Tak, směrem na east, to je východ. Směrem na východ, zem se mění v písek, jasně to bude pobřeží, to už je mi jasný. Pár stromů a nějaká tráva. Kontrastu v barevným, s barevným lesem na západě. Já nevím, tak jako čisté takovýhle básně by stačilo. Stačil by mi suchý obyčejný popis. Tak, no vypadá to hezky. Žádný skrytý věci tam nevidím. Ale vidím tam hrob, u kterého se můžu modlit. Ale to je nějaký, no je to hrob. Já s ním tady nemůžu nic dělat. Ne. To už jsem vyrobil. A když jsem se, myslím, že se to musel dělat u hrobu, tohle monstrum, to už je se mnou. V klidu. Takže to nic. Takže to dám semhle. Tady dám další kartu. Ještě to nějaká hrozně moc daleko. Já myslel, že tady bude konec a on asi nebude. No, takže já můžu jít jenom tam. Tam musí být konec, tam je voda. A tam budu muset jít to prozkoumat. No, to ještě daleko. Teďka potřebuju postavit tady ten košík. Na to potřebuju listí a liánu, aby mi to zlevnili. Listí tady mám. Listí mi dává minus 2. Kraftění tady za to, že jsem šílený vědec. Mi dává slevu 1, takže celkem minus 3, takže zadára to můžu postavit. Když dám si tam jedničku. Kombinovat to s ničím nebudu. Serenity, stamina, to stejně asi nemám. Ne. A když tohle mám v inventáři, tak, počkat, jestli to není nějak jinak. Tak věc, která je částí, co to je, může obsahovat. Jo, takhle. Asi tady, že to můžu mít složený z víc karet, ne, že můžu mít další dvě. Takže normálně můžu mít maximálně kombinovanou věc ze 4 věcí. A tady to můžu plus 3, jo. Takže jednu věc ze 7 věcí. No, vypadá to tak, že jo. Dobře. Tak, co bych ještě chtěl vyrobit? Tady je teda listí a dřevo. No, to mi tady nepomůže v ničem. Tohle jsem měl vyrobit předtím, ale to jsem zase neměl místo. Takže asi nebudu vyrábět nic. A co teda budu dělat? Asi se porozhlídnu tady a pak se rozhodnu, kam půjdu. Takže já se podívám sem dolů. Co to je? No, vypadá to jako houf nějakých hmyzů. Hmyz na mě útočí. Jsou nějaký lístkový hmyzy, který vypadá jak lístí. To jsem taky někdy viděl. Tak můžu udělat následující akci, jenom pokud jsem zraněnej nebo blady. Já jsem blady, takže následující akci můžu udělat. Kdybych nebyl, tak bych nemohl. Zajímavý. Takže nic to nestojí, ale musím si vzít kartu.
pokud tam je, a zahodit tuhle. Dobře, tak já to udělám. 3, 2, 7. Takže to máme. 327. Tak, tuhle tu teda zahodím. A místo ní tam přijde tahle. A to je zase, to tam nepřijde, protože to je jenom dočasná věc. Tak, ten hmyz jsem nalákal na pach té krve, jak jsem zakrvácený. A vydali se za mnou. To mi nepřipadá, jako že by to mělo být dobrý. Takže já musím zahodit bloody status. To se mi líbí. Ale mám si říct 104 a to se mi nelíbí. To bude asi něco horšího. Takže 105 zahodím. Vlastně to musím nějak míchnout asi. No, jsou to jenom dvě, tak to moc nemíchnu. A mám si vzít 104. Počkat, kam to dávám? 4, ne 104. No. Takže 105. Mně se zdálo, že jich je tam nějak málo. Těch tady bude víc. 105. Ale nechci, aby se mi to zavřelo, abych to musel znovu hledat. Tak. Teď to trošku zamíchnu. Vemu si 104, ta bude ještě horší. Tak. No jo, zranění. Jsem zraněn. Musel bych se vyléčit. Já se léčit, nebo pomoct si léčit tady nemůžu ničím. A tamhle zatím taky ne, takže toho se jen tak nezbavím. Ale musím zahazovat karty. Raz, dva, tři. Takže tři musím zahodit. No ale to bylo ještě předtím. Než musím udělat tady tu další věc. A ta další věc je ruka. Co znamená ruka? Ruka znamená vzít. Vzít nebo to nějak pořešit. Nebo s tím zavexlovat. Takže oni se mi snesli na tu krvavou ránu. Začali mě hryzat. To mě zranilo, ale zbavil jsem se té krve. Se musím vohnat. Abych se vohnal, tak potřebuji minimálně dvě karty a dva úspěchy. Tam určitě dva úspěchy nebudou, takže já si vemu čtyři karty. Protože kdyby se mi to nepovedlo je odehnat, tak musím tuhle akci dělat znova. Takže čtyři. Ježišmarja. Vidím to bledě. Dvě akce. Teda dva úspěchy. Jo, to je dobrý. Ježiš, já už jsem se říct potřebuji. Takže dva úspěchy jsou dobrý. Takže to jsem vyřešil. A když to vyřeším, tak vohnal jsem se a ty mouchy padají mrtvý na zem. Tak jsem je sejmul. To bylo tady, takže tam musím nahradit 191. Ježišmarja, to je text. Se nevím, jestli to mám vůbec číst. Putuju hlouběji do džungle. Už je tady džungle. Jsou tam ohromné stromy a divné gigantické rostliny. Ty jejich listy blokujou skoro všechno světlo. Ale tvoje oči se
přizpůsobili šeru. Občas si schopný rozlišit nějaký, nebo poznat nějaký ptáky, který se houfují ve stromech, v korunách stromů, a občas vidíš i nějaký opice, který se houpou z větve na větev a případně tam visí a pořvávají na tebe. Takže to máme, jsem teďka v džungli. Už bych chtěl najít něco skrytýho, tady furt nic jiného nevidím. A tam se můžu porozhlídnout. Vidím tam ty gigantické rostliny. Jsou skoro velký jako ty stromy. A tady to pokračuje. Já jsem ještě nedořešil ruku. Takže dořeším ruku. To, co si chci dát do ruky. Jednu věc můžu. Tak. Tady mi může zase pomoct monstrum v něčem. Dokonce i v boji. To bych si mohl vzít. Tady je přemýšlení a tady je chození. To chci. Hůl, která mi bude zlevňovat chůzi. To je dobrý. Tak. Ale ještě než někam půjdu, tak se rovnou podívám. Dřevo. Mám tady dřevo, takže já tu hůl rovnou postavím. To je vil. A abych někam dal vil, to je blbý. Já už nemám místo. Já budu muset... Jo, takže nic, já nebudu kraftit. Já ještě uvařím to jídlo, když jsem pořád ještě u toho ohně. Takže když ho sním, to je těch 6 karet. Zase půjde zpátky. Jsem se ještě nepohnul, už zase využívám jídlo. Tak, 6 karet jde zpátky. Zůstávají tady 2. Tohle zamíchnu zpátky do hlavního balíku. A teďka budu kraftit. Vykraftím si zadarmo díky slevě na dřevo tu hůl. Takže vyrobil jsem si hůl. Ta má použití 4. Tak. No a co teďka? Teďka bych potřeboval tady doplnit tuhle kartu. Já tamhle rozhodně už nepůjdu. V návodu bylo napsáno, co se má dělat, když se to nevejde už na stůl. Tak já si to radši přečtu. No, to nebylo... No, samozřejmě... Ne, to v druhé krabici, dobrý. Takže, podíváme se na pravidla. To bylo někde tady na konci. Tady ne... Tady. Když není dost místa na stole, tak všichni hráči, což se jmenuji já, se musí setkat na jednom terénu, na jedné kartě. A potom se musí vrátit terénní karty podle jejich výběru zpátky do krabice. A celý se to vycentruje na stůl. Já teda na centru nehraju, ale jasný. Takže je to normálně tak, že já se rozhodnu... Počkat, tam bylo něco ještě s těma permanentníma. Permanentní asi nemůžu zahodit. Jo, jasně, když zahazuju tuhle kartu, musím zahodit i ten permanent, který k ní je navázaný, to je jasný. Ale to znamená, že já musím zahodit i tohle. A můžu zahodit i tohle tady, se stejně nám nedá jít. Protože nemůžu zahodit samotný permanent. Protože ten mi tady zajišťuje, že to oko, už tu akci, že jsem použil a nemůžu ji použít znova. Když tady bych to zahodil a příště jsem šel, tak bych to znova mohl použít. To je blbě. Takže celou tuhle řadu já zahazuju. Vracím do krabice. A tohle posunu nahoru.
7-8. Dvěstě čtrnáct. Sto devadesát osm, to bude tady někde na konci. A 127. Posunu nahoru a něco to tam posunu, tak tady to povede někam tam, to už je naprosto jasný. A zatím to risknu, že to tam nepovede. Tak. Tak oheň už jsem vyplejtval, no a teďka je otázka. Já tam teda doplním zatím tady ty karty. Terén neobjevený, trojkovej. Tak, kdybych šel sem, tady je to zajímavý, tamhle jsem mohl odpalovat pryč. Teď je to zase moc zase vysoko. Tak. Tady jsem mohl odpalovat pryč, nebo tady. Takže tady, jelikož tady nevede nic sem, tady se budu jenom porozlížet, takže tady bude něco speciálního. Plavání tam určitě nebude, když bylo nad tím. Já tam půjdu. Takže já tam jdu. Takže já použiju hůl. To je na trojku. Minus dvě karty na chůzení. Tak já jdu sem. Tady se můžu pomodlit. Ještě tady mám speciální schopnost, tady v tom balíčku, že když se pomodlím, tak můžu, pokud jsem si líznul kartu s klíčovým slovem Spektr, tak ji můžu zahodit a vzít si 666. To se mi moc nelíbí. To modlení je vždycky takový, že tam vylítne nějaký duch určitě a bude po mně. Bude po mně. No, já to ale udělám. Jsem zvědavý. Mám tady něco na modlení? Nemůžu s monstrum se mi modlit, neumí, sakra. Budu se zase všechno dělat sám. To je dobře. Mě potřebuje jeden úspěch. Tak zase risknu jednu kartu. Risknu jsem dobře. Mám tady místo, takže si to nechám, ať je to, co je to. Dává mi to slevu tři karty. Tak, takže já jsem se úspěšně pomodlil. A to je 0,91. 0,91. Někdo tady byl pohřben. A alespoň jejich kompaňon. Jak přeměnu kompaňona. Takový ten páprda, který v onlineovkách vždycky chodí se mnou a pomáhá mi. Prostě nějaký kolega. A jejich kolegové, aspoň jejich kolegové si dali ten čas a postavili mu tady odpočinkový místo. No, takže už mi došla baterie, takže to už nemusím přibližovat. Rychleji se to vybíjí, než se to nabíjí. No. Tak co se dá dělat? No a co tady vidím? Vidím tady teda hrob. A mám si vzít rovnou kartu 666. A jakmile ji vyřeším, tak mám použít tady ten efekt. 666, ježišmarja, to tady bylo jako... Aspoň uvidím, co to je, no. Vím, že už jsem si to někdy jednou bral. No jo. A divnej vír v mlhy se záhadně zhmotnil kolem hrobu. Naštěstí zmizel a nic se nestalo. Cítím se, že jsem měl štěstí. Cítím, že jsem měl štěstí. No, tak až štěstí mít nebudu, to asi nebude dobrý. Já se asi modlit nebudu teda. Co mi to dá teďka? Takže já můžu vzít všechny skilly, které jsou určené pro tu postavu. Jsou tyhle dvě.
a může vzít z otazovacího balíčku a zamíchat je zpátky do akčního balíčku. To rozhodně chci. To je sice jenom jedna, ale furt je to jedna karta navíc. Teď mi to sice nějak nepomůže, ale furt mě to přidalo trošku času. No, takže takový ciráty a nic se nakonec nestalo. A jak je vidět, tak není tam žádný permanentní event, takže já se můžu modlit klidně ještě jednou. A už se něco může stát, ale já už se modlit nebudu. Já se podívám, co je tady. Tak, strach z hladovění. Pokud aspoň jedna z postav má kartu s klíčovým slovem food v inventáři, tak si vemu trojku. A tohle to zahodím. Já jsem všechno sežral, takže já už food nemám. Nemám. Jinak si musím zahodit jednu kartu s klíčovým slovem will z ruky nebo z inventáře. A pokud ne, tak si vemu 106. Will. Moje hůl. Ne. Nemám tady. Tady mám ještě will. To já radši zahodím tohle. A tady. Ne, to se mi líbí, to mi dává slevu na crafting. Tohle jsem ještě nepoužil. Tak dobře, tak já zahazuju. 106 nechci, nevím, co to je, ale nechci to. Dobře. Tak a teď se dozvím konečně 288, co tam je. Něco speciálního, věštím, že tam bude. 288. Tak a kamenný kopec nahoru, nebo nahoru, k jihu, nahoru k jihu, jako do kopce. Tak. No tak to teda, radši se podíváme na obrázek. No, to ten je hezký. Máme se nějaký vysutý ostrůvky. Ale je tady nějaká socha. A ono to někam furt dál vede. Zase tuhle tu velkou kartu VIII. A tamhle se můžu ještě někam podívat. Takže já tam jdu. To mě stojí dvě karty, ale já použiju hůl, takže minus dvě karty. Takže tam jdu zadarmo. Porozhlídnu se, potřebuje to jednu kartu, žádný úspěch. Jelikož mám místo, takže si to rovnou beru. A to je to samý. Takže už když budu dělat nějakou akci a nevídou mi úspěchy, tak můžu použít dva z ruky. No a to je ta 301. Takže podíváme se na 301, co jsem tam uviděl. Jsem čekal, že tam bude konec ostrova a ono není. Tak. Tvoji pozornost upoutal znak na zemi kolem 6 stop dlouhý. 6 stop, to může být tak metr. Barva a textura. Vypadá, že sem nepatří. Nějaký modrý flek. Tak, podíval se zblíž a začal si cítit podivný vibrace a vysoký pištící zvuk. Můžu to prozkoumat. A zase se mi to sem nevejde, mělo by to být tady. Můžu to prozkoumat a já to rovnou prozkoumám. Stojí to 0x0 úspěchů. A je tady jenom úspěch díky tomu. Takže asi jsem si to měl nejdřív přečíst, než to budu dělat.
Ale to by byl asi podvod. Každopádně to chci prozkoumat, takže spočítej kolik. Aha. Cože? Spočítej kolik značek vidíš na tom terénu, na kterém jsem, na tom místě. Pokud si napočítal 6 značek, zahoď tohle a vyměň to za něco jiného. 0,79. Pokud si napočítal 7, vyměň to za 162. Pokud 8 nebo víc, tak 228. Tak poprvé jdu zkoumat, kolik je tady značek. Teď by se hodila ta přiblížená kamera. Bohužel. Kolik je tady značek? Co to je za nesmysl? Tady je jedna. Nebo jako na všech. Jak je to tady přesně napsaný? Spočítej počet značek. Jo, takhle. Na card s, ne card. Takže na všech. No já jsem ještě nic neprozkoumal. To tady vidím jednou, že jo? No, tak. No, tady na těch. A ještě jsem tam ty zahodil, že jo? Takže tam možná něco mohlo být. No, tak dobrý. No. Takže já vidím jednu, to znamená, že jich vidím maximálně 6. Takže tohle zázuju a beru si 79. To nebude dobrý. 79. Konečně bez textu. Tak. Tak to pískání a vibrace se pomalu ztratily. Zůstal si se dívat na tu značku po pár, jako pár minut se na ní díval. Čekal, pro co, až se něco stane. Když se nic nestalo, rozhodl se jí dal. Málo jsem toho objevil. No. Takže až příště půjdu, ale to budu muset být příští hra, budu muset objevit, to chci větší stůl, hodně místa, a pak tam teprve jít prozkoumat to, abych zjistil, co se stane. Teď už to nezjistím v téhle hře. Tak i hned, jakmile tohleto vyřešíš, tak hráč může vybrat jednu kartu s klíčovým slovem Vigilance z discard balíčku a přidat do ruky. Nebo zamíchat sem. Tak je to nějaký Vigilance? Není. No a jinak tady nejde ani nic dělat, takže to ani nemusím posouvat, já to jenom takhle šupnu sem. Teď už je mi jasný, že tady to povede taky dál. Takže dál tady nemůžu dělat nic, já se podívám teda sem, co je tady. Něco s jídlem, jo. Tady se bude lovit. Hladová krysa. Je jako obtížný hmyz, jo, nebo co. Ale nevšimla si tvý přítomnosti zatím. A nebo útočí na nějaký hmyz. Prostě nějaká krysa si mě ještě nevšimla. Takže já můžu zahodit jakýkoliv počet karet s klíčovým slovem stealth. To mám tady. Jednu. A tady mám druhou. Ale tu zázovat teda rozhodně nechci. Za každou kartu dostanu úspěch během výsledku téhle akce. No tak za tuhle dostanu úspěch, i když ji použiju. Takže to je úplně jedno. 0 karet si můžu vzít.
musím vzít. A tři úspěchy. Takže já si vemu jednu kartu. A je to lov. Na lov bych mohl něco použít. Tady to. Není to škoda na nějakou krysu. Tady ještě tohle nemám vyrobený. Potřebuje tři úspěchy, tak dobře, já to použiju. No. Použiju tady to moje oblíbený. Co to můj hůl, nebo jak se to jmenuje? Klacek s šutrem. To mi dá tři úspěchy teda, takže jsem to splnil. Takže vemu si jedničku a benišnu to. Jednička to bude zkušenost určitě. Ne, to jídlo. Já nemám místo. Doprčic. Tak já to zkombinuju. Food stamina. Není tady něco? Tady stamina, aha, tak dobrý. Takže jídlo dám do košíku. A tím pádem zvýším na dvojku. Tak. A 313. Tak, kopec zvyšuje svůj, nebo svah se zvyšuje. A nevidí žádný znaky života dalších zvířat. Takže jdu víc z kopce. Tamhle musím přidat novou kartu VII. Tak ono to do strany nevede, ono to vede někam dolů. Tak není tam něco. A hele, tady je zrovna další značka, no. Už bych měl dvě, ale to je stejně furt málo. No. A já tam vidím něco speciálního. Teď to nemůžu ukázat na kameru, protože baterka je mrtvá. Tady vidím 182. Takže tohleto zahazuju a beru si 182. Protože jsem si něčeho všimnul. Tak je tady palec nahoru, že jsem si toho všimnul, že je to dobře. Tak když chodím kolem toho místa, všimnu si kusů hlíny, která vypadá, že byla vyhrabaná. No jo, nemůžu tady kopat. Někdo tady něco zakopal. Tak, a když já kopu, tak tamhle je to stejné jako s tím modlením. Ale kartu s klíčovým slovem spektr jsem ještě nikdy neměl. Takže já tam budu kopat. Někdo tam něco zahrabal a já to vyhrabu. Potřebuje tu jednu kartu. Slevu na hrabání tady nemám. Takže já jdu kopat. Tohle zase můžu vyrábět oheň. Oheň vyrábět nechci, tamhle hoří, takže to je v pohodě. Ale já jsem vykopal 240. Tady. O, nějaký poklad. Objevil si kovanou bednu. Je zamčená, aby se do ní nedostal člověk bez správního nářadí. Aha. Můžu použít asi odemknutí. Musím si přečíst, jak se to přesně jmenuje. To je klíč. Otevřít, zavřít, anebo lockpick je vyháčkovat. No, to se mi někdy nelíbilo, tohle slovo, ale prostě použít fakt klíč. Jo, to je mnohem lepší. Takže, pokud maximálně dvě karty můžu mít, s
A klíčem mi tady nic nepomůže zase. Mně tady nic nepomáhá. Já tady mám věci jenom na útok, na lovení. Jo, hele, tady. Ale to je škoda, to na to nebudu používat. Tak potřebuju dvě karty a maximálně, minimálně tři úspěchy. Tři úspěchy, sakra, to bude. Já si vemu, tři úspěchy tam asi nebudou. Si vemu tři karty radši. Takže jeden úspěch. To je málo. Ale já to chci otevřít rozhodně. Takže já použiju tohle. I když tohle je docela dobrý. A tohle. To jsou dva úspěchy plus jeden je tři úspěchy, takže jsem to otevřel. Z těchto si můžu vybrat jednu kartu. Tohle by mohlo pomoct léčit. Tohle je na chodění v ledu, ve sněhu. Zkusím tady to na léčení. Tak. No a když jsem to teda otevřel, tak dokázal jsem to otevřít. Vemu si trojku. Ale trojka, to bude před čtyřkou. Tak, to je zase zkušenost, protože mi to tam píše už, že jsem si vzpomněl na něco z minulý expedice, to už je mi jasný. No, občas to tam dává nějaký rady, takže je dobrý si to přečíst aspoň jednou, ale občas to tam nedává žádnou radu. No, že je lepší odstranit kámen dynamitem než krumpáčem. To třeba zrovna nepomůže vůbec. A 350. Oho, co to bude? Aha, bonusová karta. Tohle jsou skill karty, tohle jsou staty a tohle jsou bonusy a těch je hodně málo. No a co to dává? Vypadá to, že jsi dobrý na vylamování zámků. No to jsem, když jsem to tady vylomil. Hned jakmile tohleto otočím, tak moje postava si veme další 350. Tak si veme další 350. A ještě to pokračuje, nepokračuje, ale můžu, pomůže mi to v páčení zámků a v manipulaci s něčím. A než vyřeším akci, tak si můžu vybrat dvě karty, dvě skillové karty, které jsem si momentálně líznul, jasně, a zamíchat je zpátky do akčního deku. Tak, a pokud mrznu, tak to mám zahodit. Já nemrznu, takže si to nechám. Tadle jsem si teda vzal a mám lupu. Takže tady já můžu luštit nějaké věci, prozkoumávat a oheň to mi dává zkušenosti. Nebo úspěch a snižuje karty. Tohle toho by se mi v minulý hře hodilo. Vigilance, můžu to zkombinovat s nějakou vigilancí. Je tady něco vigilance? Samozřejmě není. Je tohle to možné? Tak já to dám zase tady do toho košíku. Do košíku dám lupu. Nezvýším tomu teda počet použití, ale dobrý. Tak. Znamená to, že se to dám. Jo, se to nekraftí, ale dává se to rovnou do ruky. A vyměním to za zlatou. Takže to je 240 zlatá. 240 to bude někde tady. Zlatá, přesně. Tak, bedna už je prázdná. Nic použitelného tam není. Tak, to musím dát s tou šipkou k tomu. Takže to dám zase sem. Tak, tam už nebudeme nic dělat. Jenže já jsem tam měl nejdřív samozřejmě dojít, že jo? Já jsem tady, nemůžu tady odsaď kupat tady. Takže tam dojdu teď. Stojí to tři karty. Tři karty, no. Takže zaplatil bych takhle.
jedničku to mi dalo slevu, takže jednu kartu, kterou bych si nechal. I když já jsem předtím vlastně měl plnou ruku, takže tohle bych si nenechal. Takhle bych sem došel a pak bych teprve tady kopal. Tak. Takže teď jsem to napravil. No a já jediný, co tady můžu dělat, ale počkat, je tady dřevo, nepotřebuji dřevo na kroftění, ne. Takže mě to nezajímá. A podívám se rovnou, co bude tady dál. A našel jsem plechovku. A je zavřená. Něco v ní bude. Můžu ji otevřít. To chce ale 0 karet. Nemůžu si jich vzít víc. A 3 úspěchy. 3 úspěchy manipulace. To asi nedám dohromady. Manipulace. Tady mám 1. Úspěch 2. Třetí nemám. Kdybych vyrobil tohle, tak bych měl. Takže já si to dám nejdřív někam. Asi do košíku zase. To je beztypová, takže do košíku. Tak až získám nějakou možnost, jak to otevřít, to znamená ještě jeden úspěch získat na manipulaci. Tady mám ty 2. Ještě jeden někde vykřesat. Tak to budu moc otevřít a něco tam najdu. No to mi pomůže vlastně zamíchat 8 karet z odhazovacího balíčku, to je dobrý. A zatím to s tím životem vypadá dobře, ale to se může změnit. 326 tam musím místo toho dát. Tak, no, to říká furt to samý, že se zvyšuje ten kopec dolů, nebo zvyšuje, snižuje. A potřebuji tam dát VIII. Sakra, ono to vede někam furt doprava, to jsem nečekal. Tak. No původně jsem chtěl jít tam. A já jdu furt sem. Je tady něco, podle čeho bych poznal, kde jsem na té mapě? No tady vypadá, že ne. No, protože já jdu určitě blbě, no. Neměl bych jít radši tam dopravo, doleva. A když už jsem tady, tak tady prostě budu, no. Jenže jak je to příkrý ten kopec, tak tady to stojí každý pohyb 3 karty. Tak tady stejně už nic dělat nemůžu. Dřevo mi nepomůže, tady je kámen. Ten mi pomůže v kraftění tady toho. Takže já používám poslední hůl. Hůl jsem zničil. Ta mi dá slevu 2, takže potřebuji ještě jednu kartu. Tak to je zase myšlení. To si ani nechávat nebudu. Protože použití tohohle stojí kartu. Tak a můžu se přesunout sem. A já budu odvážný, já se podívám sem doprava, kde nemám vůbec žádný místo. Ne, že by tamhle bylo hodně. Večeře je připravena. A chlupatá kreatura velikosti malého prasete leží mrtvá u tohohle kaktusu, tahle ta mrtvola něčeho u kaktusu, ať se na to napíchnul asi. Takže můžu buď s ním manipulovat, vezmu si jedničku a 275. To mi zase dá to blady, ne? Že se zamažu krví. Určitě jo, to nechci. Nebo můžu pokračovat tam, kam jdu. A vemu si 106. To já nechci ani jedno. A já nemusím dělat ani jedno, nemusím dělat nic, ne.
Protože to není červeně orámovaný, tak to dělat nemusím. A jelikož... Počkat, ale když tím budu manipulovat. 001, to by mohlo být maso. Když to 106 jsou špatné věci, mám dojem. Já s tím budu manipulovat. No, uvidíme. Takže jo, takže já se s tím budu něco dělat. Vemu si jedničku. Jo, je to maso. Šup s ním do košíku. A je to stamina. Maso je stamina, takže můžu zvýšit hodnotu košíku na 5. No a 275 a benišnu to. Jasně. No moment. Dobře, vemu si 275. Tady je něco dlouhýho. Šel během chůze kolem mrtvého zvířete. To už vím, že jsem našel kus masa, který je dobrý jídlo. To jsem dostal. Tak, ale najednou z ničeho nic jsem začal pociťovat horečku. A začátky nemoci. Ne, ono to bylo nějaký zkažený. Ale já jsem to nesnět. Asi stačilo na to šáhnout. A pak, když to sním, tak to bude dobrý. Ne. Tak ztratil jsem rovnováhu a spadl jsem na ten kaktus. Ježiši. Aha. A ty bodáky mě propíchly kůži. Takže ono to určitě vydává nějaký smrad, kterýho jsem se nadechnul. A stejně jako to zvíře, jsem se na to napíchl. No to, tak to není dobrý. Takže, no jasně. Tak zjistil jsem, s hrůzou jsem zjistil, že ta rostlina se krmí krví z mých zranění. Zkoušíš se postavit zpátky na nohy, ale zůstáváš paralyzován. To nestačí, že to vysálo to zvíře, ještě to musí vysávat mě. No takže já si mám vzít 103. Já se to nezbavím, toho blady. To bude určitě blady, to víme. 103. Ne, jsem vyděšený. A 105. Dobře, jako by to nestačilo. Všechno mi dejte. 105, no, to je blady. To už vím. No, už to nemám kam dávat. Už je to se mnou tak špatný, že... Tak jsem byl rád, že jsem se toho zbavil a už to mám zpátky. No a ještě ke všemu musím se soustředit, abych se toho zbavil. Jednu kartu, jeden úspěch. Tak já tady mám ale automaticky jeden úspěch, takže je to dobrý. Ale tu kartu si musím vzít, to bych musel mít něco na myšlení, co mě zbavuje karty, to nemám. Takže kartu si vemu. Nechám si ji. To tady budu muset nějak přeskládat asi. A protože mám 2, 4, 5, 6. Dobrý. A úspěch mám teda i za tuhle kartu. Takže
Tak, dokázal jsem se dostat od toho kaktusu. Vrátím vyděšený stav. Tady ten. Tak naštěstí jsem se ho zbavil hned. Tak proto mi to dalo dvě. Kdybych se ho nezbavil, tak mám dvě. Ale protože jsem tak dobrý, že jsem se ho zbavil, tak mám aspoň jeden špatný stav. Tak, takže tohle to jsem vyřešil. Nebezpečný kaktus vysává všechno jí. Všechno živí. A tohle to mám teda nahradit zelenou kartou. To je 339. 339 tady. Tak, cesta vede přímo k monumentální soše. Tlustý kouře prachu se pohybují ve větru. Ulpívají na tvém oblečení a lezou ti do pusy a do očí. Obrovská socha. To je ale jiná socha, než mám na té mapce. Já jdu někam úplně blbě. Tohle to si teda můžu dát semhle. A to pokračuje dál. Já objevuju nějaký jiný kus ostrova, protože já mám podle té mapy jít sem. A ještě jsem nepotkal nic z tohohle. To je u té džungle. Tady je... Jo, možná, že to tam bude. Já myslím, že to bude u džungle. Minule, když jsem to hrál, jsem chodil džunglí. Já se asi vrátím. Takže tady se můžu modlit. Vede to ještě někam dál. Tak já tam nepůjdu. Podívám se, co je tady dole. Počkat, já mám ten šutr. Bych mohl něco vycraftit. Mám na to dokonce i místo. Takže kámen vyžaduje tohle, to mi dá slevu 2. Šílený vědec mi dá slevu 1, takže tohle postavím zadará. To je ta past. Agresivnes. To bych mohl zkombinovat sem. To je 4. To by ještě šlo. Takže to sem dám. Takže to jde na 4. Tak. No a teďka... Tady to už vyrábět nebudu, ale jak se zbavím tady těch věcí? Musel bych odpočívat, nemám kde. Tohle se zbavit nechci. Musel bych se léčit, nemám kde a jak. Ale tohle, kdybych postavil, tak bych se léčit mohl. Nemohl. To mi jenom pomáhá, to není akce. A tady bych musel zase někam plavat. No, takže já se nezbavím žádného toho statu. To není dobrý. Takže tady, když se budu pohybovat, furt mi to žere 3 kroky. A teďka už nemám hůl. Takže já tady mám jídlo. Dokonce 2 jídla. Já půjdu k ohni a půjdu pokračovat tam. Takže platím 3. 1, 2, 3. Co si z toho nechám? Jednu věc. Kamufláž, nebo tady ten luk. Luk by se mi asi hodil. To je vil. Vil půjde někam dát. Nepůjde. A tohle oblečení, nebo stealth. Oblečení stealth. Tady je stealth. Jenže tady už mám 4. Tady už to vylepšovat nemůžu. Sem to taky dát nemůžu. Teď mě ještě napadá,
Když já vylepšuju věc, mám se dívat jenom na tu první věc, jestli má stejný klíčový slovo, anebo i na ty další. To se asi budu se podívat ještě. A já si teda vemu ten luk. To mi pomůže v boji. Tak. Abych tomu v podstatě potřebuji dřevo, abych měl slevu. Tak. No a teďka nevím. Jo, dobrý. Takže jsem chtěl jít sem, protože je tady oheň. Když je tady oheň, tak já použiju dvě jídla. To je tohle a tohle. To máme 6, 12 karet. Můžu hodit zpátky. Je jich tady vůbec tolik. Jo, jsou to všechny. Takže já jsem plně naživu. No a teďka bych mohl ještě postavit ten luk, protože jsem na místě, kde je dřevo, takže sleva 2, 3, takže zadará. Můžu použít 4x. To je teda vil. A já se teda asi podívám ještě do pravidel, jak je to s tou kombinací. Protože zatím jsem to dělal tak, že to můžu zkombinovat s jakýmkoliv klíčovým slovem, co tady je. Doufám, že to tady bude popsané. Tak, kdy pak je nějaká kombinace. Exploring, to už jsem moc daleko, tak to bude ještě před polovinou někde. Jsou akce, no tak nebude. Věc, to víme. Life force. Kombinování, tady to je. Tak, můžu to kombinovat s existující věcí v inventáři. A jasně, nesmím limit, který mám 4. To vím. Nově nakombinovaná věc patří dolů. Počkat. Jsem použil dvě věci, tak se to má snížit na 3. Tak, jasně. No, tak je to tak, jak jsem to nedělal. Když kombinuju věc, třeba tady, tak je to zrovna dobře. To je taky dobře. Tady je to špatně. Tohle by tady neměl. Ne, jo, tady je to dobře, dobře. Když to kombinuju s věcí, tak to platí jenom tyhle klíčové slova. To, že tady bude nějaký jiný klíčový slovo, to už mě nezajímá. Takže když to zkombinuju, klíčové slovo je tady na té první kartě, tak se zvyšuje hodnota kostky. Pokud tady není, ale je třeba na druhém, to už mě nezajímá, tak se nezvyšuje. Ale kombinovat se furt dá. Takže já jsem došel semhle. Teďka já se vydám, ještě než se vydám, listí a tráva. Ne, já potřebuju lano nebo bambus. To bych mohl jít sem a to by mě zbytečně sežralo kartu, takže možná tam půjdu, ale podívám se semhle. A hele, našel jsem nějaký jídlo. Sebral si chutně vypadající ovoce. Můžeš jenom doufat, že je to bezpečný sníst. Fruit stamina. A já jsem v jídlu. Takže já si to dám sem, zvýším si kostku, protože je to fruit stamina. Tady to je košík jaký stamina. A přijde další kolo a hned to použiju, takže si to snížím a zase to. Já to nepoužiju, protože já jsem úplně naživu, tak
to bude komplikovanější. Jsem myslel, že to hned s ním. Takže já to sem šoupnu. Tak. A 220 tam přijde. Tak. Jezero s vodou vypadá, že... Co to je? Vypadá, že má pod sebou velký stromy na sever. Je to hlavní zdroj vody pro zvířata. Je takhle jezero s vodou, který vzniklo pod kořenama stromu. Tady je to vidět na tom obrázku mnohem líp. Lepší se podívat na obrázek, než to luštit. To je voda a kořeny jsou okolo. No. Trojka půjde doleva. A jinak já se můžu podívat právě do těch kořenů, co tam bude. Tam bude určitě něco klovení. Což teďka nechci, ale podívám se tam. Takže já to musím nejdřív ale jít, samozřejmě, na což vždycky zapomínám. To mě stojí dvě karty. A moje oblíbený. Oboje dokonce oblíbený. Takže já si vemu jednu. Bohužel si nemůžu vzít víc než jednu. A jdu sem. A pak se tam podívám, takže chce jednu kartu, nula úspěchů. Takže stejně je to... kletba. Takže já se tam dívám, to je 177. Tak. Zase jsem zahlídnul stopy vidím spoustu stop okolo jezírka, který je zdrojem vody pro jak tam psali, pro tyhle ty zvířata. Takže tam samozřejmě naťapou. Okolo je tráva hustá dostatečně na to, aby poskytovala perfektní krytí pro přepadení. Aha, no i to říkám. Tam skryju a můžu tam na ně vybafnout. Jenže já na ně nechci vybafávat, ale tady to vypadá, že bych docela mohl, abych měl nějaký jídlo do budoucna. Ale já se vždycky můžu vrátit a tady se... To je škoda, že jsem tohle nevěděl. Kdybych udělal ještě krok sem a tady začal ten oheň, tak bych se mohl vrátit, nalovit a rovnou uvařit. Ale já už jsem toho stejně tady hodně na té kořisti snět, takže už jí tam moc nebude. No nic. Podívám se zase sem. Ještě se tam nepodívám, protože tady je zdroj bambus. A bambus můžu použít k tomu, abych vyrobil tady tu podpěru. To chci. To mi umožní se léčit. A tady ty akce jsou vlastně na tom. Já nepotřebuji, tahle není. Jenom tahle se dá použít, když je někde jinde. Ale tuhle můžu použít přímo na té kartě. Takže já craftím zadarmo tady tu podpěru, kterou musím z Serenity s něčím nakombinovat. Nakombinuji s něčím. Má tady něco Serenity. Nemá, takže já ji dám do košíku. Mi to nezvětší teda to použití, ale to mi nevadí, protože já to nebudu používat, já budu využívat jen schopnosti. Nebo vadí mi to, no, ale tak to se dá dělat. Tak, takhle si dám semelem. Potom potřebuju liánu, tu nemám, dobrý. Ale já bych se chtěl teďka teda zbavit, když už mi to může pomoct v léčení. Tak tady potřebuju dvě karty a tři úspěchy. Dvě karty a tři úspěchy.
Když použiju tuhle věc, tak budu mít dva úspěchy a sedmičky jsou jaké úspěchy. Takže používám. Mám dva úspěchy a jeden bude, doufám, tady. Je. Takže tři úspěchy, takže jsem to úspěšně udělal. Ne, neudělal jsem to úspěšně. A musím si vzít dvě karty. Tady jsou dvě. No, takže jsem to ani nemusel používat, protože musel. Dobrý. Takže tohle se zbavuju. A dostanu nejdřív trojku, jo, co to zase je. Doufám, že je to nějaká zkušenost. Jo. Takže když jsem se zbavil zranění, tak jsem dostal zkušenost. Tady jsem to dal v obráceně. Nikdo mi to neřekne. Tak. Už mám 6 zkušeností. Tohle teda můžu konečně vrátit. 104. Sem to dám, nebudu to míchat. Si můžu konečně přeskládat tak, jak jsem to měl. Tak a tady z těch si můžu ještě vybrat jednu, kterou si dám do ruky. Já si dám do ruky tady tu vzpomínku. A to by mělo znamenat, že když to použiju, tak vyberu si jednu skill kartu z odazovacího balíčku a dám si ji do ruky. Takže to rovnou použiju. A z odazovacího balíčku si vemu tady ten úspěch můj oblíbený. Dám si to do ruky. Tak, mám tady dva úspěchy, které můžu použít kdykoliv. Tak a co já tady teda? Já lovit nebudu. Můžu jít dolů nebo doleva. Já zkusím se podívat teda doleva, co se tady děje. O, zase něco dobrýho. Tak. Aha, takže tady jsou zase. No dává mi to, pokud mám víc jak 4 state karty, ty červený v ruce, vezmu si 351 a banishnu to. To jsem ještě před chvílí mohl udělat, teď už ne. Uvidíme, ono to za chvíli přijde. Tak, 203 se tam dá místo toho. Na západ vede most. Pod ním slyšíš zvuk valící se vody. Jo, tady začíná most. A jako zdroj je tam dřevo. Tak a mně tady dochází zase místo. Takže já to budu muset skrouhnout. Tady jsem se řekl, že tímhle směrem už nepůjdu. Vydám se tam. No já stejně, já jak jsem hodně naživu, tak stejně si myslím, že to zase nedodělám, protože já sice dojdu, počkat, tady je ten most, to už si možná vzpomenu, tady, já jsem možná tady, tady je most, takže tady před tím mostem, já jsem přišel tudy a tady vlezu, tohle by měl být cíl, ta socha, dobře, k tý soce dolezu, jenže ona mě řekne, že potřebuje oči. A já nevím vůbec, kde je mám vzít. Co když je mám najít někde tady? No, tak já to zatím nebudu řešit. Já to takhle posunu. Tohle nemusí být úplně vidět. Tak, trojka nahoru. Trojka z doleva. Dolů taky.
Takže půjdu doleva, nebo... No já potřebuji jít přes ten most, že jo? Jo, potřebuji přes most. Takže já půjdu doleva. Potřebuji dvě karty. Já nemám nic na to chození. Potřebuji vyrobit hůl. Tak dvě karty. Tady to mám na zimu, abych mohl chodit, to nechci. Tohle mám na rozdělání ohně, to nechci taky. Takže to zahodím a přesunul jsem se sem. Beru si teda toto. Ježíš, já jsem se poškrábal. Je tam zase nějaká rostlina s trnama. Dlouhý trny mě poškrábaly na ruce. Může to vypadat jako neškodný škrábanec, ale tyhle trny jsou možná jedovatý. A infekce je vždycky možná. Takže já se musím léčit. 0 karet, 1 úspěch. Minimálně 0 karet, takže karet si můžu vzít kolik chci, takže já si nevemu žádnou. A nebo jo, vemu si jednu. Jednu. Nebo že bych si nepsal žádnou. Ne, jednu si vemu. Jo, dobrý. A ještě ke všemu je to tenhle ten... Tadleta hůl, kterou chci. Takže hůl si nechávám, místo toho zahodím tady tu slevu na 3 karty. Úspěch jsem dostal, takže všechno bude v pořádku. A vezmu si 100. Proč si beru 100? Já nechci nic si brát radši, já chci být prostě zdravý. Je to všechno jeho chyba. Já vím, že... Počkej. Ježišmarja, já jsem paranoidní. Jo, tak to jsou takový keci, že... A navíc je to zaměření na to, že je nás tam víc. Já vím, že on se snažil, jak mohl. Já to vím. No. Myslím si, že to nedělá na schvál. Ale musím na něj dávat bacha. Jenže jsem tam sám, takže to nedává smysl, jo? No, jsem paranoidní. No a teďka, když jsem teda paranoidní, tak ještě tam doplním tady tu trojku. Počkat, jsem vyřešil, bych to tam doplňoval do nekonečna. To je 304 teďka už. Starý most 30 stop hluboká díra. Jo, starý most překlenuje 30 stop hlubokou díru. Na jejím dně se valí řeka. A takže to budu muset přelíst. Tam už nebudu moc cestovat. To je právě ono, že tady je takovýhle event, přes který se nedá cestovat. Když já bych byl třeba tady, nebo jsem tady, a tak já můžu zaplatit chození, jedna karta stojí, jednu akční kartu, a můžu jít až sem. Ale jakmile je v cestě tohle, tak se tady musím vždycky zastavit, přelít to a pokračovat dál. Takže to zatím neřeším. Já teďka řeším tady to, jakmile mám víc, jo, jakmile mám víc jak 4, a já mám teprve 4, aha. Takže to taky řešit nemůžu. No, takže ještě jsem paranoidní ke všemu. No, je to ale bonusová karta. Mně to přijde jako, že mi to dá něco zlýho. No, ale nevím, jestli se k tomu dostanu, abych si dostal ještě ten čtvrtej. No, já jsem schopný všeho, takže... Já to musím přelíst na druhou stranu. To už vidím, že se mi to sem nebude vidět. No a když to chci přelíst teda,
Tak, abych to přelez, musím udržovat rovnováhu. To je tady ta akce rovnováha. Protože koukám, že ten most je celý rozlámaný. Sotva drží pohromadě. Tak musím... Takže já jdu na druhou stranu. A znamená to, že já musím jednu kartu si vzít a tři úspěchy mít. Dva úspěchy mám teoreticky tady. Já si vezmu teda tři karty. Tak. A potřebuji tři úspěchy. Tři úspěchy mám, takže je to dobrý. Tady mám plnou ruku, já jsem si mohl ještě vyrobit tohle to sakra, jsem zapomněl. Teď asi nemůžu dát do ruky nic pořádně. Hele. Tak bych mohl něco vyzkoumat, ale nechci. Tohle je oheň a tohle je kamufláž. To všechno zahodím. A úspěšně jsem teda přelez na druhou stranu, takže mám tam hodit 262. 200. 62. Tak na východ je most, který jsem teďka přešel, pod tím je slyšet řeka, jasně. A tady začíná poušť. No a to je, teďka já to musím celý posunout. Já jsem to tady chtěl mít takhle otevřený, abych si se mohl procestovat, kdybych potřeboval hledat něco. Takže já to budu muset celý zase posunout. Takže tady odsaď, ne tady, tady mám ještě oheň. Ale sem už se stejně vracet nebudu. No, na mě to přesune sem. Já když tak ten oheň asi rozdělám někde jinde. Tady bych musel zase přes ten most zpátky, to by bylo blbý. Takže já to celý takhle až k tomu mostu osekám. Takhle oheň teda se mi vrací. A tohle si přesunu sem. Tady zase si spíš myslím, že půjdu dolů podle té mapy. Tady půjdu dolů. A tady je zase šipka nahoru, tak já nevím. Tak já to dám takhle. Rozhodně nepůjdu doprava. A uvidíme. No a teďka bych si to teda jako uložil, takže tohleto všechno půjde zpátky do krabice. Ale to udělám mimo kameru. Budu pokračovat zase příště. Respektive možná za chvíli, ale zkusím si aspoň nabít trošku tu baterii, což asi moc nepůjde. A pak budu zase pokračovat.